Pořád se ještě staví fabriky zastaralým způsobem, jak před 300 lety. Postaví se chalupa, do ní se nacpe všelijaký vedení, topení, osvětlení, šatny, že? A potom přijdou jiní lidi a nacpou tam všelijaký stroje. A mezi těmi stroji udělají chodničky a cestičky jako v parku. A pak se přijde na to, že je potřeba výrobu automatizovat. Tak se jednoduše ty stroje vyndají a nastěhují se tam jiné stroje. Ty ovšem nepotřebují žádnou obsluhu. Takže to osvětlení, cestičky, šatna, to je na nic. A vůbec celá chalupa je na nic. A taky jsem koupil chalupu na Vysočině, ve Svratce, hned vedle chladiva. To je ta hospoda? Ne, to je Mánes. Já si ty umělce pletu. Podívej, dělám různý návrhy modulů, které smontovány dohromady dávají celý provoz. Kašlu na zedníky, na osvětlení, na šatny, protože všude bude automatika. Člověk bude mít akorát takovou malou klimatizovanou buňku a z ty se ani nehne. A když se něco rozpadne, rozseká, poláme, tak se prostě chybný modul vymění za nový. Vidíš to? A nebo člověk nasedne do výtahu, vyjede nahoru, no to proto, protože všechno bude stavěný ve vertikální, nikoli v horizontální poloze, aby se ušetřilo místo. Oplatí. Okamžik. Prosím tě, o co jde? Potřebuju někoho, kdo by mě s tím pomohl. Jako já? No, na průmce jednou Fagotovi trvalo 3 dny, než pochopil ty tvoje počty. Co pak Fagot, ten pochopil občas aspoň něco. Ale to my jsme v konstrukci měli šéfa, tomu jsme říkali beton. Proč? Stvrdnul mu mozek. Víš, čemu říkají beton tady? Becherovka tonik. Beton. Oblíbený nápoj místních lehkých žen. Tak co? Neberu. Myslí na budoucnost. Kamaráde, já už slyšel tolik plánů a geniálních myšlenek. Jednou si to řekneme za čas, až se potkáme. Jenomže ty půjdeš pěšky, maximálně pojedeš na kole a já si to kolem pofrčím v nádherném bouráku. Protože jsi kamarád, tak tě svezu. A ty pořád ještě budeš mlet o těch svých báječných plánech. S holým zadkem, stejně nadšenej. Prosím tě, kde já bych vzal kolo? No však právě. Platit! Slyšíš? Tady mě volá budoucnost. Taky něčím přispějeme. To nechej, to je pozornost podniku. Právě jsem dokázal, že i vrchní hol si oblafnout. Tak, co pak jsme to měli? Tak to máme 2, 4, 6. 6 pivek, to jsou 12. 1 gulášek, 780. A co jsme ještě měli? Já už nevím. Nevíme. Tak 4 rumy, 1 sparty, že? Ano, 1 rozbitá sklenička. No a dnes je 16. A už to máme. 78, 40, prosím. Jo. Ne, to nechte. Ano, já sám. Tak, prosím, služebník. Děkujeme mnohokrát, těšíme se na shledanou. Tak, prosím. Zavíráme! Ahoj. Ahoj. Ty se mnou ani nepřivítáš? Tak, Luženko, neblázni, jsou tady lidi. No, divíš se, že jsem celý týden sama doma, na co jsem se vdávala? Ježiš, odpusťte. Ale jen pojďte dál, paní Čurdová, kdyby mě Luženka zase ohrožovala, aspoň mě pomůžete. No, dovol. Jdu do baru. Pa. Nic si z toho nedělejte, pane Straka. Já jsem taky chodila za starým
do hospody, k zelenému stromu. Sedávávali jsme po takovým velkým kaštanem. Zpíval tam Slavík. No jo, jenže starý se vždycky namet. Paní Čurdová, A nezapomněla jste na mě? Na co? No, ty poukázky. Jo, aha, tady bych něco měl, kolik jste chtěl? 100? No, kdybyste měla víc? No, 200? No, tak jestli se toho chcete zbavit. Teď jsou to jenom takový papírky. Je to potřeba, jo? Jo. Je to hodně? Ne, je to málo, maloučko, že jo, co? Je to akorát. Akorát. Ukažte. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, jo, jo. Kde jste k tomu přišla? Ale tak to je od paní Planetový. Ona to podědila po strejcovi, víte? On byl námořník a žil na biliárech. Na biliárech? Snad na baleárech, ne? No to je jedno, biliáry, baleáry, ne? Není to jedno? Paní Čurdová, jo. Víte, že se to nesmí prodávat? A co se s tím smí? Snad se chcete, aby si koupila džíny, prosím vás. Vždyť jsem bečka, to je pro mladý, ne? Musíte být opatrná, mohla byste z toho mít nepříjemnosti. No dobré. Radši to nikomu neříkejte. A kdybyste zase chtěla něco prodat, tak se obraťte na mě. Dobrá. No. Co jsem to ještě... Jo, paní Čurdová, na 4 to jeden host trochu pozvracel, tak jsem od něj pro vás něco vyinkasoval. O, 10 korunku, děkuju pěkně. Nemáte zač, dobrou noc, paní Čurdová. Dobrou noc, pane Straka. Naschle. Oh, pardon. Promiňte. Tebe ještě neznám, jak se jmenuješ. Prosím. Kam jdeš? Ke kamarádce. Tak pojď, já tě tam zavezu. Ale... Neboj se, já nejsem vlk. Já jenom rád dělám dobrý skutky. Pojď. To je Straka. Jmenuje se tak proto, že strašně krade. Já jsem Liška. Já jsem Martin. Tady doleva. Neboj, znám zkratku. Tak mluv, Strako, co potřebuješ? Peníze? No neboj se, před Martinou nemám žádný tajnosti. Potřeboval bych půjčit 40 papírů. Gito, čau! Ahoj! Kde pořád vězíš, stav se někdy. Ahoj, čau! Chtěl bych koupit nový vůz. Neříkej. 16 ladů. Tak proč máš tu Zexu rezervovanou tu simku? Nemusíš, kamaráde, říkat pravdu a nic než pravdu. Neboť já vím všechno. Já jsem totiž absolutní jednička, Martino. No, jenom se koukni, ať vidíš něco moderního umění. Prosím. Otevři to a čum. Co to je? Nová hospoda. A kde? V Golčově Jeníkově. V čem? Golčově Jeníkově. Golčův Jeníkov. Golčův Jeníkov. To jsi nikdy neslyšela, co? To nevadí. Na důležitých kvalitách ti to nic neubírá. Vy jste umělec? Pouhý propagační referendě, venku. Počkej 40 a já ti do týdne vrátím 45. Ty seš neodbytný. Pozor! Neviděl jste tady, prosím vás, manžela? Mám dojem, že odběl zahradou. Posaďte se, dejte si se mnou pivko. Však on přijde, má tady po kapsa hostu peníze. Já si dám kafe. Jste odvážná žena. Nedá se to pít? Že dokážete žít s takovým kaskadérem. Proč kaskadérem? Právě přeskočil na zahradě pivo. Jednu kávu, pane vrchní finanční. Myslel jsem, že je nevšímavý jenom hostů. Tak toho málo znáte. Kávu a pivo. Vaším službám večnosti. K hostům je všímavější než ke své ženě.
zde je žádané, prosím. Prosím. Děkuji. Tak ho vykažte do patřičných míst. No jakých? Do područí. Kam? Manžel utržený z pevných manželčiných opratí je na tom hůř než splašený kůň. To chce pevný chomout a klapky na oči. No, to se lehce řekne. Tak mu nasaďte paruku. To já nevím. Tak to předstíhujte. No jo, a mě uteče. Naopak, začne o vás usilovat víc než kdy jindy. A co pak, já už nejsem mladá? Nestárneme léty, milostivá. Nýbrž tím, že děláme ústupky a kompromisy. To jste řekl hezky. Blbneme postupně v blbém prostředí. Ah, pane Sirek, já když vás vidím, tak mám hned dobrou náladu. Tiše, paní Čurdová. Co je? Ať si vás nevšimne žena. Ona žádlí. Ne, ale smí vědět o těch penězích. Aha. Tak to tady jako utírejte. Utírám, ne? A přikrejte tou svou figurou jednání tady na rohu. Tady. 80 tisíc. Tady ten balíček, to je 80 tisíc. Tak to já bych tou svou postavičkou přikryla klidně milionek. Hlavně nenápadně. Paní. Nenápadně. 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 Peníze. Podívej, peníze. Co je to za peníze? Tržba. Tržba. Ahoj. Ahoj. Je tady pošťačka, chce za noviny a mě už nezbyla ani kočka. Tak si vem moji peněženu. Zase je to vtipný. A nebo počkej, já ti to dám sám. Tak, dobrý den. Je, dobrý den. Dnes vedro, co? To jo, no, musela jsem si skočit pro svetr. Já taky, jinak bych se upekla. 94,20. Jo. Co pak máš v té peněžence? Nic, podívej se. Jo, ty za to budeš chtít vědět, od koho jsem dostala tady ty květiny. Aha. Růže? Královna květin. Dovolíš? Víš, co říká růže v květomluvě? Růže má jednoznačný význam. A já nevím, co si mám myslet o člověku, který mě dal. Ale tebe to moc nezajímá, viď? Zajímá, zajímá. Představ si, že ten Ferrari 240 Berlinetta Boxer jde z fleku stovkou za 6,3. Čekni si. No, dobrý, kolik to stálo? Kolik mě stály? Ani ne tak moc. Kde je ten papír? Cože? Kde je ten papír? Jaký papír? No, v té váze byl papír. Prosím tě, dej... Ale... Ukáž, co je to za tak důležitý papírek. Neblázni, že jsi jak má, až to celý pomačkáš. Amálie Čurdová převzala půjčku 80... Kde jsi vzal 80 tisíc? Půjčil jsem si. No ty jsi nepůjčil, ty půjčuješ. No dobře, ale já bych mohl půjčit, tak jsem si musel vypůjčit. 80 tisíc? Ne, 40. 40 jsem dostal za auto. Za naše auto? Podívej se, já za těch 80 tisíc koupím 24 tisíc bonů. Za to koupím auto, který prodám za 120 tisíc. No a 40 tisíc na tom vyděláme. Kde jsou růže? V koši. Thank you.
pane Výčepný. Co je? Ty čárky na těch sklenicích nám nějak pořád stoupají nahoru. A co boj proti alkoholismu? O tom jsi nic neslyšel? Nevíte, co je s Čordovou? S Kudem se musí šetřit, pane Vrtu. Už druhý den nepřišla. Třeba si už našetřila a odjela hrát ruletu. Co je? Promiňte, hledám Nedbálkovou ulici. Nedbálková je uzavřená. Dobrý den, znáte to tady trochu, prosím vás? Hele, máte tlustý sklo, mladíku. Hledám jistou paní Čurdovou z Nedbálkovy ulice, ale neznám číslo. 13. Aha, a prosím vás, kde to je, který je to dům? Prozatím tamhle ten. Jak to prozatím? Tak vylez, babo. Co jste si přál, prosím? Dobrý den. Dobrý den. Hledám paní Pecháčkovou. Ano, to jsem já. Byla jsem si sprknout tu sousedky. Nezlobte se. Ta baba patří jisté Čurdové, kterou tady hledám. Tak to neznám. Ale u paní Kamily Pecháčkové ta adresa na vás odpovídá. Čurdová. Půjčil jsem jí nějaké drobné, víte? Jedině, že bych se zeptala paní Horské, ta ví všechno. Koho? Moji spolubydlící. Ta vás určitě rozveselí. Mě rozveselí jenom peníze. To se v životě asi moc nenasmějete. Dobrý den, pane starý. Tak tohle je paní Horská? Ano, to jsem já. Vy jste si dala změnit jméno? Ono, kde Povák Horská je moje druhé jméno. Já se jmenuji Amálie Čurdová Horská. A to si myslíte, že jsem tak blbej a budu tomu věřit? No totiž, abyste věděl, já jsem za mlada byla v operetě a tam jsem se nemohla jmenovat Čurdová, protože víte, co to je u divadla Čurda? To je vždycky jenom taková malá role. Když jsem chtěl hrát velké role, tak jsem se nemohla jmenovat Čurdová. Ale když někomu změní jméno, tak mu snad starý vymažou, ne? Ale proč? Já jsem Horská za Svobodná. Můžete mi ukázat občanský průkaz? Prosím, pane Straka. Ono je to všechno celé takové zamotané, já se vám nedivím jako celý můj život. No. Kde jsou ty peníze? V bezpečí. Kde? Na záchodě za sprchovačem, tam je totiž taková škvíra. Ježiši, včera byl u nás instalatér. Ale nebojte se, já jsem je šoupala do trouby, aby si nemyslel totiž, že to je tuzér. A já včera chtěla péct buchty. Paní, no. Já na ty peníze čekám už 10 dní. Mezitím jste se odstěhovala, změnila si jméno, tak co si o tom mám myslet? A kde pak je paní Planetová? Ono to přišlo všechno tak najednou. Vystěhovat se z baráku, paní Planetovou šoupí do špitála. No snad jí dali náhradní byt, ne? Ano, ale v paneláku a tam uznejte to, já bych nemohla, protože bych tam mohla strhnout výtah. Ale paní Horská. Kdy ji pustí domů? Zítra pustí paní Planetovou domů, takže můžeme jít hned do banky. A jestli se vám to nelíbí, tak vám ty peníze můžu vrátit hned. Za 3? Za 3. Kdo šetří, má za 3. Tak mě dobře poslouchejte, paní Čurdová Horská. Ano. Já si pro ty peníze přijdu pozítří na večer. Doufám, že budete doma. Budete ujištěn, že paní Čurdová Horská bude doma. A FC 12, takže X se nám krátí. Dostala jste ho do opratí? Já to neumím.
Vždyť stačí mrknout, zavrtět se, vyprout hru. Tak mě trochu pomožte. Mile rád, milostivá, ale nevím jak. Že by třeba žárlil na vás. Tak to bych nesvedl zase já. Ale já nemyslel doopravdy, no tak na oko. To už vůbec ne, na oko působím velmi zle. Ale třeba bychom se jenom spolu párkrát ukázali? To by vám opravdu nikdo nevěřil. To by nebyl poměr, ale sranda. Chodím s ženami jenom na dlouhé procházky a to proto, abych je unavil. Poslyšte, nevíte, kdo píše dobře a lacino na stroji? Myslím, že vím. Holka, já nevím proč, ale já tě žeru. To ne. Ne? Alkohol v malém množství zaručuje perfektní krevní oběh. Já bych měla moc červený tvář. Z té jedné skleničky? To ne, ale z toho, jak mi tatínek doma nafackuje, až to ze mě ucítí. Tatínek tě očichává, když přijdeš domů. Má na to náhodou vědecký metody. A tatínek je lékař. To ne, kriminalista. A ty jsi mu říkala, že... Že se mnou chodíš? No jo. A proč? Ty mě máš rád. Já tě mám rád. Neboj ty hlupáčku, nic se mu neříkám. A je u kriminálky? Co se třeseš? No je. No není, no. A co? Nemám. Jak to? Odstěhovala se. Ježiši Kriste, co já dělám. No to je strašné. Ale já už vím, co s tebou udělám. 500krát napíšeš, jsem blbej pingl, jsem blbej pingl, jsem blbej pingl. Neboj se, já ji najdu. Ne, ne, kamaráde, to přenecháš esenbákům. To je překupnictví, to nemůžu. Už ani nemusíte, pane Stravko. My se zvládne? Ahoj, tati. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak ahoj. Počkej, kam jdeš? Učit se biologii. Mluvil jste o Čurdově, ne? Poslechněte. Jestli něco chcete, tak to vyklopte. A jestli se nemůžete rychle vymáčknout, tak nám to napište a pošlete. Chtěl jsem se s vámi jenom trochu pobavit, pane Liška. Já ale nejsem vůbec zábavný člověk. Mám starosti s Martinou. Špatně se učí. No to ne, ale naše škodovka je pro ně najednou moc hlučná. Sýnka je prý tiší. Tak se z ní vyndejte motor. Kde se strávili včerejší noc? A s kým? Co je vám do toho? Já jsem nevěděl, soudru kapitáne. Pouhý nadporučík. No nevěděl jsem, soudru nadporučíku, že... Co? Že 16 leté dívky je možné tak snadno poblbnout? Proto jste věděl. To je přece vaše krédo, vždy to máte napsané na čele. Mám rád lidi, to je všechno. Tak, proto se voníte, honíte si afinu. Jestli si myslíte, že zneužívám svého postavení k tomu, abych tady hájil své rodinné zájmy, tak se mýlíte. Jakmile vám ukážu průkaz, tak to znamená, že ochraňují všechny 16leté dívky v tomto státě. No možná, že by vás přešel smích, kdybyste viděli jenom jednu sebevraždu. Nebo jednu mravně zvrhlou nezletilou, případně znásilněnou, nebo zabitou stopasku, která právě odrůstá pubertě. Já vás chápu, nadporučíku, ale... Uznejte, já jsem zákon žádný neporušil, takže nemáte právo mě vyslýchat. A vy nevíte, že existuje zákon o ochraně výchovy mladistvých? Se nevím. No, já vás jenom varuju, pane Liško. Kdyby byl hajzlík, tak bych začal šťárat, kdybyste přišel k tomu slušnému majetečku a hezkému autičku. No, že na to nemám ani čas, ani dost silný žaludek. A pak pavouci jako vy se obvykle časem sami zamotají do svých vlastních srdcí. Víte, pane Strako. Prosím. Víte, proč se ta Čurdová ztratila? Jaká Čurdová? Sedí. Po deváté. Cože? Zaplatím 2 fernety limonádu. 18.30. To je dobrý, bohem. Po vás stačilo udělat ještě 180 tisíc korun, než se našel konečně jeden rozumně myslící člověk, který nám to oznámil. A zajímavé je, že to udělal kvůli 300. Tisícový a desetitisícový mlčeli jako hrb. Asi se báli. Ne. Já mám spíš pocit, že ty peníze příliš lehko nabyly, takže ta ztráta tolik nemrzí.
A Čurdice ta umí takové lidi vyčmuchat. Kdo? No, Čurdice. My ji tady tak říkáme, to víte, za ta léta už je tady zaběhlá. Aha, tak vy ji znáte a necháte ji běhat po svobodě a obírat lidi. A co máme podle vás dělat? No, já vám nechci radit, ale já bych ji zavřel. Zapomínáte na jednu maličkost, pane Strako. My zločince a labky pouze chytáme. Soudí je soudy. Ale vy máte ochranný dohled. No jistě, ten měla. Jenomže my nemůžeme vyčlenit jednoho našeho příslušníka, aby s ní neustále chodil a varoval lidi, jako jste vy, že jí nemají spát 80 tisíc korun. Tak na pracovišti to lidi měli vědět. Jo, tak to je věc vašeho podniku. Kdo ji přijímal, ten musel vidět její papíry. Pracovala brigádnicky. Bestie. Jo, pane Strako, za hloupost se platí. Ale musí to přece vrátit. Peníze se nenašly. Jak to nenašly? Třeba je zakopala někam pod strom. Ale pod který? Jste moc vtipnej. Podívejte se, když vám říkám, že ty peníze patrně už neuvidíte, tak vám to sděluji čistě jako soukromou věc, ale můžete na to vzít jet, že se vyplní. Tak to bude splácet. Čurdová je v invalidním důchodu. Má nemocné srdce a je osvobozena od jakékoliv práce v nápravném zařízení. Pokud se z výkonu trestu ještě vrátí, bude splácet jen to, co vydělá na své životní minimum. A co myslíte? Bude se snažit vydělat víc, když stejně ví, že o to přijde. Vidíte. A pokud by začala znovu brigádnicky pracovat, třeba jako uklízečka, za jak dlouho splatí 500 000 korun? Za 100 let. Jste dobrý počtář. Ale já ty peníze najdu. Ne. Jo. I kdybych se měl naučit hrát na housle. Popište nám, paní Pecháčková, jak jste se s paní Čurdovou seznámila. No víte, já špatně chodím. Všelijaké nákupy a fronty, to pro mě není. Já už toho moc nevydržím. No a tady paní Horská, totiž Čurdová, mě jednou přinesla játra. Ona měla známého řezníka. A když potom viděla, jaké to se mnou je, tak mi maso nosila pořád, i zeleninu. A když jí odstřelili ten dům, tak jsem jí vzala k sobě. Pomáhala mi a bylo vidět, že jí to dělá radost. Měla takový mladictví elán. Víte, to, co nám už chybí. A teď nám popište, jak jste přišla o těch 15 tisíc. Žiju sama, nikoho nemám a můžu se spolehnout jenom na pomoc cizích lidí. A ta nebývá vždycky zadarmo. Byly to všechny moje úspory. Proč jste svěřila obžalované těch 15 tisíc? Potřebovala peníze, protože měla maminku v nemocnici. Tak jsem jí tu knížku dala, aby si vybrala, co potřebuje. Ale paní Pecháčková, vždyť u nás se přece za lékařskou péči neplatí. Když mě bylo té její maminky líto, měla jsem s ní soucit. Ale matka obžalované zemřela už před 10 lety. Opravdu? Paní Čurdová, vy jste mě tak obelhala. Obžalovaná, objasněte nám techniku vašich podvodů. Jakou techniku? Myslím způsob, který jste vymyslela, abyste se mohla obohacovat. Já jsem nic nevymyslela. To vymysleli sami lidi, protože pořád něco schánějí, no já... Ráda lidem pomáhám. Nechte si ty vtipy. Kde jste si opatřovala tu zexové bony? Od cizích státních příslušníků, od holek a tak, víte, za sám. Za 5. A za kolik jste je prodávala? Za 3,50, za 3. Takže to byla taková investice, pomocí které jste získávala důvěřivost svých klientů. Chtěla jsem lidem udělat radost.
Tím, že jste z nich vymámila 350 tisíc? Ale kde takový, tolik bonů jsem nikdy nemohla sehnat. Klid, prosím. Obžalovaná, co jste udělala s takto podvodně nabitými penězi? Utratila. Za co? Za jídlo. Ne, no, vy se budete divit, ale já jsem strašný labužník. Přece nechcete tvrdit, že jste během několika měsíců projedla 350 tisíc. Totiž já nerada chodím do těch obyčejných restaurací. Tam mají špatné tuky a ty já nesnáším. Kam jste ty peníze schovala? Nikam. Jestli si myslíte, že po návratu trestu budete dále užívat, tak se velice mýlíte. Společnost má prostředky, jimiž dokáže zabránit takovému příživnictví. Kde jsou ty peníze? Chuť. Hospodárnost těchto zaměnitelných modulů je znásobena možností je průmyslově opravovat. Modulů, nikoliv mogulů. Cože? Modul je součást zařízení, která v souladu s účelem hlavního zařízení plní své samostatné úkoly, kdežto mogul je titul vládce v některých asijských zemích, například v Perzii. My to děláme pro Perzii? Znovu opakuji, že se jedná o moduly. Napište tam D. Promiňte. D. Hospodárnost těchto zaměnitelných modulů. Ahoj. Ahoj. Ani jsem tě neslyšela odemykat. Buď zdrav, tvoje žena je výborná pisařka. Taková malá přátelská služba. Hospodárnost těchto zaměnitelných modulů. Na zdraví. Já jsem nevařila. Já jsem nevěděla, že přijdeš. Na jídlo nemám chuť. Hospodárnost. Co je ti? My spolu píšeme takovou dokumentaci, víš? Pište, pište. Peníze se nenašly, co? A má ta Čurdová děti? Co tak podívat se na jejich majetkový poměry? Kam se mám podívat, sokra? No, třeba do telefonního seznamu. Afro. Hodnej, pejsánek, hodnej. Dobrý den. Synek, dobrý den. Dobrý den, doktor Čurda. Afro, páneček je fuj, no? Dole na Hroznové stavím něco podobného, víte, tak bych se rád podíval. Já jste se vypořádal s některými detaily. Pojďte dál. Afro. Taky sbírám starožitnosti. Něco vám ukážu.
pěkný. A co myslíte, kolik to stojí? No, já nevím, já se v tom za stolik nevyznám, tak 5 000? 8? 10? Člověče, je to Holbein. Odhadní cena je 80 000 až 100 000. A to jste koupil? Ne. Dědictví. Prosím. No, dům vypadá moc pěkně. Dělal to architekt Pátek. A vám? Mně? Mně to nedělal Pátek, mě to dělal Veselovský. Toho asi neznáte. Já znám spoustu architektů. Pracuji totiž ve výzkumném ústavu architektury. Ale vy nejste inženýr, jste doktor, ne? Sociolog. Ach. Dáte si kafe? Děkuji, dám. No to je krásný kus nábytku, skutečně. Ještě poctivá práce. Posaďte se. Víte, co matka odjela, nemám si s kým popovídat. A kam odjela? Za kamarádkou do Pardubic. Hlídat děti. Na dlouho? Na 8 let. Vaše matka je obětavá. Velmi obětavá. A to tu bydlíte sám? Jako kůl v plotě. Ale nebojím se. Afra mě ohlídá. Víď, Afro. Modul G, neboli modul řídící. Takzvaný modul mogul. Modul mogul? Ne, to tam nepište, růženko. Jste to věděl, že ta Čurdová má syna? Ne. Tak jak jste na to přišel? Prostě jsem potřeboval, aby odešel, jinak bychom to asi nedopsali. Ale co když tomu Čurdovi něco udělá? V tom případě ho zavřou a my v klidu dokončíme dokumentaci. Nedokončíme. Vydržte, Růžo. Co pak jste neviděl, že to nepůsobí? Žárlivost je pocit, který narůstá, aby nakonec vybuchl jako sopka, která uvolní citové magma. A nešlo by to citové magma uvolňovat něčím jiným, než tím psaním na stroji? Vždyť jste mě to sama slíbila. No. Tak jak je to s těmi moduly? Modul G, neboli modul řídící. Co jsem ti donesl, no? Klobáska. Ta je co? Sám jsem ti ji připravil, podívej se. Ňam, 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 to je dobrůdka. Žer potvor. Máte rád Bramse? Ne. Pak to tedy stlumím. Vy vůbec nemáte rád umění, že? No soudím podle toho, že jste pro pár mizerných tisícovek chtěl vrtat do takového krásného baroka. Poslouchej.
Přišel jsem si pro svoje prachy. A je mně úplně jedno, co ti tady rozvrtám, třeba celý dům. Hlavně, že je dostanu zpátky, rozumíš, ty čurdo jeden. Uklidněte se, pane Strako. Vyděláte samé chyby. Když chcete peníze, tak nesmíte nikoho podceňovat. Ty, jestli já se naseru. Us, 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 tak já! Pane Strako, kde jste? Ty babe, jeden, vždyť mi něco uděláš. Dával jsem pozor. Ty seš nejenom zloděj, ale taky vrah. Jsem vystrašený domácí pán. Kdybych byl škodolibý, tak zavolám bezpečnost. Vás pěkně zavřou a já od vás budu mít na pár let pokoj. Tak proč to neuděláš? Protože si myslím, že jste vnímavý, inteligentní člověk. Posaďte se. Už jste si dost vytrpěl. A já nechci, pane Strako, abyste na mě vzpomínal ve zlém. Nemáte hlad? Ne, nemám. Opravdu si nechcete ničeho zobnout? Hm? Přichystal jsem vám klobásku. Ne, děkuji. Hm? A? Ale vy si ji vezmete. A rád si ji vezmete. Vy si na ní pochutnáte. Studené klobásy nejím. Tak já vám ji ohřeju. A k tomu francouzskou hořčici. Moutarde de Dijon. Čurdo. Čurdo. Co je ti? Čurdo. Chceš na záchod? Čurdo, co je? Co je? Co je? Co je? Já tu jsem. No doma v posteli. Kolik je hodin? 7:30. Ráno? Ne, odpoledne. To jsem spal celý den. Dneska je středa. Cože? No, takže 2 dny a 2 noci. Co je to Wednesday? Středa. Sakra středa, jak... No, co? Nevolali z práce? Volali. Na co? No, byl tady doktor. A já jsem byla úplně bezradná, my se tě nemohli zbudit. A napsal mi skopenku? No, na 3 dny já ho ukecala. Růženko. No? Ty moje kočičko zlato. Ty můj kocourku. Tak počkej. Jak jsem se dostal domů? No zazvonil jsi. Zazvonil jsem a co? No zazvonil jsi, já se zrovna umývala, takže to chvilku trvalo, než jsem ti otevřela. Hmm? Ale opravdu jenom chviličku. No a ty jsi zatím opřel o dveře a usnul jsi. No a když jsem otvírala, tak si padla rovnou do předsíně, takhle. No? Takhle. Já si vezmu dovoleno a zítra budeme celý den dovoleno. Stáhneme rolety, zamkneme. A takhle. To je polské. Polský sleď, brněnský salám, bulharský sýr a cibule od sousedky. Víc už toho to doma totiž nemáme a chleba taky ne. Víte, je to dobrý. Zdenku, máš mě rád? To víš, že tě mám rád.
Totiž víš, žít s mužským, který mě nemá rád, a společně s ním splácet 80 tisíc, to musíš se svýma názorama odsoudit jako špatný obchod. No ale vždyť já tě mám rád. Ba ne, mužský už si našli lepší věci, než je láska. A co? Například auta. Auta? No, auto je lepší než ženská, poslouchá na slovo. Stačí proutit volantem, mačkat plyn. Taková rychlá jízda je pro mužského lepší požitek než pomilování, ne? Za hezkou holkou si málo kdo hlídne, to by musela jít nahá. A když projede takový nablejskaný Mercedes, tak se z každého chlapa stane takový malinký hošiček, který stojí před hračkářským obchodem. Tak buďte přitažlivější. No dovol, ty zprostá chuty dareba. No já už s tebou nebudu. A pro koho si myslíš, že jsem to všechno dělal pro sebe? A teď já nic nechci. Haha, co tvoje košilky, šatičky, botičky, Jugoslávie, večírky, parfémky zadarmo? Radši, ať jsme chudí, jenom když se budeme mít rádi. A to my už neumíme. No tak, Ruženko. Vždyť já tě opravdu mám rád. Tak mě přisahaj, že necháš těch svých kšeftů. Přisahám. Doopravdy? Doopravdy. Počkej. Jak jsi to říkala o těch mužských? Že když chlap uvidí pořádný auták, stane se z něj blbeček. Takhle malinký chlapeček. Martino, co je? Tatínek je vyhnal z domu. No tak co jinýho? Jsi v tom? Já nevím. Ale tatínek na to nějak přišel. Že jsi v tom? Že to nevím. No, prosím tě, na to mohl přijít. Kriminalista. Mám nápad. Je, už zase. Prohlášení. Jiří Čurda, bytem Brno Klavického 2, kupuje za 80 tisíc od Zdeňka Lišky automobil značka Simca 1307. Vyrovnání, Jiří Čurda vrací tímto Zdeňku Strakovi 80 tisíc a tím splácí dluh za svoji matku Amálii Čurdovou, rozenou Horskou. Uslyš, a nebolí tě takhle občas hlava? Deprese po celní závratě? Nepřipadají ti ty dva papíry trochu podobný? No ty papíry jsou si úplně podobný, jenže na každém je něco jiného napsaný. No to víš ty, protože jsem ti to řekl. Ale 90% lidí čte kupní smlouvu jenom před prvním podpisem. Kopii tak podepíše bez kontroly. To je opravdu geniální plán. Na to bys měl najít nějakého dobrýho společníka. Je to pro tebe jediná možnost, jak dostat zpátky peníze. A proč to neskusíš sám? No s Čurdou už se trochu známe, víš. Podívej se, když to správně narafičíme, vůbec ho nenapadne, aby nás podezíral. A i kdyby na to přišel stejně, nám nemůže nic dokázat. No jo. A kde chceš vzít to auto? Na tvoje. Měj se hezky. A pilně pracuj, ať máš čím splácet. Dám dva papíry navrch. Vypadni. Počkej. Schovám se vzadu do kufru a když bude třeba, vystartuju na Čurdu. No, anebo kejchneš a Čurda nám uteče. A kde se sejdeme? Snad nemáš strach, že si ty penízky nechám. Jak to myslíš? Představ si, že máš najednou 40 tisíc, který patří kamarádovi a on na ně nemá žádný papír. Co bys udělal? Počkej! Já vás od někud znám. Ahoj. Prosím tě, můžeš říct, co na mě tak zajímavýho?
Promiň, zahleděl jsem se do blba. Děkuji za poklonu. Já ho roztrhnu jak herinka. Koho? Nějakého Lišku. Co pak ti udělal? Mně nic, ale dceři. Copak? Snad nebudeme chovat. Dobrý den, pane doktore. Zdravíčko. Tak co, máte ještě pořád zájem? Proč bych neměl mít zájem? A nechcete si ho vyzkoušet? Já neumím řídit. A? Tak se aspoň posaďte, ne? Aby jsme si v klidu prohlídli smlouvu. A. Něco vám nevyhovuje? Ano. A co prosím? Zapomněl jste na můj titul. Jsem doktor Čurda. Ukažte. Vážně. Promiňte. Doktor Čurda. Doktor Čurda. Tak prosím, promiňte. Ještě kopii. Tak, děkuju. Vaše. A moje. Našika. Sakra. Naštěstí mám kopii. Prosím. Pardon. Doktor Čurda, tak prosím. Tak, děkuju. A tohle zahodíme, roztrháme. A ne, abyste to zase upustil do bláta. Já kopie nemám. Já ho udeřím. Prosím tě, proč? Je to krásný bejt, dědeček. Udeřím ho a tebe taky udeřím. Karle, co ti je? Je tu horko, že? Otevřu okno. Tamhle. Jo? Kam jdeš? Trochu si s ním popovídat. Karle, nevázni. Jsi rozčlenej, Karle! Pane doktore, nahoře mají u okýnka polední pauzu. Já bych si ještě, kdybyste se nezlobil, zajel něco vyřídit. Nevzal byste mě do města? Ale samozřejmě. Zajdu si někam na oběd. Co je? Kam jedeš? Co tady chcete, člověče? To je pan Straka. Můj známý. Pokud jste mě chtěl okrást, tak vám to zase nevyšlo. Peníze už totiž patří tady tomu pánovi. Tady tomu pánovi? A mně. Já jsem tu totiž proto, aby mi pan Liška neupláchl s mým podílem. Že já se spojuju s takovým blbem. Vystupte si, prosím, pane řidiči. Ty krásne. Promiňte, prosím. Tam letíš, blázne. Počkej.
No počkej! Vyrovnání. Doktor Jiří Čurda vrací tímto Zdeňku Strakovi 85 tisíc korun a tím splácí dluh za svoji matku a malý Čurdovou rozenou Polskou. Čistá práce. Nechtěl byste už jít na oběd, pane doktore? Nejraději vystupuji, když vůz stojí. Pro vás všechno. Jen se proběhni, bobečku. Co tam děláte? Čekám na vlak. Nevidíte? Co to děláte, člověče? Dejte si kolo do kufru, soudruhu architekte. Hodím vás domů. Děkuju. Já mám křehký kosti, soudruhu řediteli. Právě proto byste měl jezdit vozem. Jste teď celý člověk, musíte si na sebe dávat pozor. Já si koupím helmu. V zájmu našeho nového projektu vám to kolo hned zítra písemně zakážu. Je to životu nebezpečné. Pořádku. No to mě padl kamen ze srdce. Měl byste jezdit na kole. Co je? No to se to brzo vyplnilo. Co? Že pojedu na kole a ty kole mě v nádherným bouráku. Zůstal tam. Ta baba bude dědit. Dobrý den, paní Pekáčková. Mám tady pro vás 15 tisíc. Čeho? 15 tisíc korun. Pro mne? Jo, z notářství. Ta Čurdová prejdědila. Takže ona teď musí všem zaplatit? Asi jo. Šmánko, te. Skoro půl milionu. Snad vám i není líto. No, o tolik peněz si oberou. Paní Pecháčková, kdy to byla zlodějka? Já vím, ale když ona byla taková dobrá duše,
Dále. Dobrý den. Dostal jsem předvolání na dnes na odpoledne. Co tady děláš? Tobě přece žádný peníze vracet nebudou. Budou vracet tobě. A já už se nemůžu dočkat. Doufám, že jsi mu naší akci proti Čurdovi nic neřek. Já mám teď trošku jiný starosti, když dovolíš. Tak proč tě pozvali? No tak možnosti jsou dvě. Buď to bude se mnou provedena taková malá prověrka, která se bude týkat zákonitosti mých obchodních transakcí, anebo tu existuje určitá, i když zatím nepotvrzená možnost, že se stanu šťastným otcem a bude mi přednesena nabídka k sňatku. Pojďte se mnou, Liško. Na nabídku k sňatku to asi nevypadá. Ale co není, může být. Dobrý den, pane Strakovi. Dobrý den. Prosím, posaďte se. Prosím. Tak proč myslíte, že jsem si vás dneska pozval? No, nějaký formalitky, než dostanu těch svých 80 papírů. Mm-hmm. On vám, doktor Čurda, ty peníze nedal? Ne. No to bych přece neměl tadyhle ten úpis. Ha, jistě. Víte, ale my jsme u zesnulého našli takový dokument. Je to poněkud ohořelé, ale já myslím, že to bude platit. Vyrovnání. Jiří Čurda vrací tímto Zdeňku Strakovi 80 tisíc korun a tím splácí dluh za svoji matku Amálii Čurdovou rozenou Horskou. A dole je váš podpis. Zdařili falzifikát. Samozřejmě. Víte, ale my jsme zjistili, že doktor Čurda opravdu krátce před svou smrtí vybral ze spořitelny 80 tisíc korun. Mohl byste mi, pane Strako, sem napsat několik vašich podpisů, já si dám udělat expertízu. Totiž to bylo tak, my jsme na toho Čurdu připravili takovou menší habaďůru. A možná docela zbytečně, protože my už jsme měli doktora Čurdu skoro na lopatkách. Prosím. No. Pokud vás někdo napodoboval, tak to udělal opravdu dokonale. A co se týká vašeho doznání, že jste spáchal podvod, tak prosím, můžete začít vypovídat, já jsem připraven. Co je? Pane Stracha, no, co se vám stalo? To jsem já, váš tamgás. No. Okradli mě. Ne. O všecko. Ale neříkejte. To jsou dneska lidi. Ne, a že zrovna vás, takovýho hodnýho a poctivýho člověka. Ale no, teď máte krásnou a hodnou ženu a to je víc. Než všechny peníze, no, jak se jmenuje? Růženka. No, tak běžte za Růženkou, ta vás jistě potěší, no. No tak. Růženko! Růžičko! Vzal jsem si dnes volno, abych mohl být s tebou. No. Cože? Pusinku. Nazdar, kamaráde. Prosím tě, co jsi tam dělal? Přišel jsem poděkovat Růžence. Výborná písařka.
výborná. Čendo! Čendo, počkej! Růženko! Růžo! Kam se všichni ženete?